taky o zaklínačích dobře znám. Ty jsi mutant. Stvořený magií. Touláš se po kontinentu. Takový jako ty tu nechcem. Lovíš nestvůry. Za odměnu. Myslela jsem, že máš tesáky a rohy, nebo tak něco. Nechal jsem je uříznout. Podle lidí si netvor i ty. Tak proč je nezabít? Pak bych byl tím, za co mě mají. Osud, proto na sebe pořád narážíme. Běž, je-li naživu, pak má naději. Hledám Geralta z Rivie. A ty jsi Zlata? Říká se, že zaklínači nemají lidské emoce. Čemu vůbec věříš? Zlo je zlo. Menší. Větší. Střední. To je jedno. Princezna Cyrilla je tvým osudem. Nemůžu ji chránit. Zdáš-li se ho? Geralte! Zcela jistě rozpoutáš pravé peklo pro nás všechny. Asi to risknu.